Vítejte na Pirátském jíře 10. oddílu. Dnes vám předvedeme představení, které jsme si pro vás připravili. Naše představení má celkem 3 kapitoly. V prvním příběhu vám ukážeme představení o průběhu práce na lodi Tyrkisová perla, kde se však stane nečekaný zvrat, ale více až později. Na lodi Tyrkisové perly uklízí i chlapci, ale ženy nic nedělají. Chlapci si toho všimnou a jdou to nahlásit kapitánu Kubovi, který je ve své kautě. Co te vybízí, červy? Ne, kapitáne, služky vůbec nic nedělají. Co? Řekli kluci, ale služky mezi tím začaly něco dělat. Kapitán Kuba se naštval. Leskly oba dva. Ti spadli na zem a odplazili se na své místo a on se vrátil do své kajuty. Mezitím chlapce napadlo, že se můžou ženám pomstit tím, že je zabijí. Proto si vytáhli zbraně. Rychle. Piu-piu. Dobrá. Pěkně. Ženy se šli smát chlapcům, ale kapitán Kuba to slyšel i slyšel střelbu ve své kajutě a opilý se doplazil doplahočil k ženám a schodil je z lodí. Poté se vrátil do své kajuty, přišel na to, co udělal a začal brečet. Karma. Konec první kapitoly. V druhé kapitole má Eliška narozeniny s nečekaným zvratem. Ano, já vím. Čekáme na muziku. Se bubeník rozhodl, že všechny zradí a zabije. Matěje nezabil, ale jenom pořezal. Ten se rozhodl, že půjde zabít svou manželku. Moje dcery, syna nikdy nebude! Já už syna řekl Matěj, zabil jí, spadl na zem, snažil se zvednout, ale už to nedokázal. Malá Eliška brečela nad svými rodiči a celý život prožila v traumatu. Konec druhé kapitoly. Narej!
Ne. Nyní na třetí kapitolu. A nakonec jsme o 15 let později ve třetí kapitole, kde se nacházíme před jejím panstvím. Konec. The end. Fin. Jo, Janík! Jo! Jo! A pohádky byl konec, zazvonil lodní zvonec a váš nejméně oblíbený vypravěč, tak ten spáchal konec. A jak spáchal ten konec? Děkuji za pozornost.